Hotovost ve termu, no. Hotovost ve termu. Hele, záchranka je zavolaná. Čí to je barát, tohle? Městský rozvojový fond, tady to řeknu, jsme tady byli, já to vím, před měsícem a tady hořelo. Protože to někdo má teda... Oni to nakázali vyklidit chodby po tom našem požáru posledním, ale oni to vystaví to vyklidit chodby ze sklepa, no, tak co? Ale mě jde o to, kdo? Městský rozvojový fond, no. Co přijede na tu havárii? No, veter, musí zamknout, jediný, kdo je službu, veter, nikdo jiný, nikdo jiný službu nedrží.